Vážené dámy, vážení pánové, já vás tady vítám na naší dnešní přednášce, kde se budeme bavit o tom, co v oboru se dá dělat za práci už při studiu a při studiu bakaláře. Celkově se nám tu dneska vystřídá 8 řečníků, většina těch pozic, které budeme představovat, respektive až na jednu, na což budete upozornit, jsou placené. A prezentace bude mít následující strukturu, budeme mít 3 bloky tematické, prvním blokem budou výzkumné agentury, po nich bude následovat krátká diskuze, poté bude neziskový a státní sektor a zakončíme to celé vědou, po které bude následovat také krátká diskuze a potom přesun do hospody. Pokud jste se někdo nepřihlásil do formuláře, ještě tam máme pár prázdných míst, takže se můžete určitě přidat. Já jsem se úplně zapomněl představit, jsem si uvědomil. Moje jméno je Lukáš Stropnický, aktuálně působím jako research assistant v Centru pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy a dělám ještě jako stážistu ve výzkumné agentuře STEMARK. A ještě předtím, než se vrhneme právě na to, co jsem teďka představil, tak když hledáte práci ve studiu, tak jsou takové super stránky na Facebooku, který je rozhodně důležitý si volajkovat. Ta první jsou FSVUK kariérní nabídky a ta druhá trošičku sociologická, tak je přímo skupina, kterou v podstatě spravuje Miroslava z ISS, ISS Jobs, takže pokud tam nejste, určitě se hned teď nebo po přednášce tam přidejte. A nyní nebudeme zdržovat a vrhneme se rovnou na ty slibované výzkumné agentury a konkrétně na tu moji stáž. Tak, já působím výzkumné agentuře STEMARK, což je jedna z předních českých výzkumných agentur, sídlíme na Palmovce, tu sexy budovu, kterou vidíte na obrázku, tak tam já chodím do práce, tak je hezký. A realizujeme výzkum jak kvalitativní, tak kvantitativní a děláme v podstatě všechny metody sběru dat, tím pádem kavy, webové, katy, telefonické a kapy osobní. Teďka bych se dostaneme k tomu zajímavějšímu, proč je podle mě dobré nejít třeba při tom bakaláři už rovnou dělat nějakou pozici, například analytika nebo něco v tom client managementu, ale jít se podívat na toho stážistu. Protože když děláte stážistu nejméně u nás, tak si projdete celou tu výzkumnou agenturu. Tím pádem neděláte jenom nějakou konkrétní pozici, ale projdete si jak terénní sběr dat, tak třeba můžete spolupracovat s IT, potom se podíváte do těch analýz a právě u nás se celé to kolečko končí v tom client service managementu. Takže získáte opravdu velký rozhled a také, jelikož jste na stáži, tak nikdo jako za stolik neřeší, jestli jste pro tu firmu vlastně nějakým přínosem, nebo jestli se tam spíše chodíte učit a celkově si tu práci můžete přizpůsobovat podle toho, co baví vás. A to je za mě na tomto nejzajímavější, protože teďka třeba bych uvedl příklad z toho, co dělám konkrétně já, tak já aktuálně spolupracuju s IT a teďka mě v práci prostě začalo učit programovat. Já jsem třeba žádný programování v životě nedělal a teďka se tam v podstatě už asi 2 měsíce učím, jak se dělá v JavaScriptu, v Pythonu nebo třeba v HTML, což je za mě opravdu dobré, protože nejen chodíte do práce, dostáváte na to peníze, je to do CVčka, ale máte z toho i nějaký ty skills. No, to tady budu určitě podle mě ještě kolegové opakovat, ale práce v výzkumných agenturách se obecně pojistím, že děláte různé zajímavé výzkumy. Nevím, teď jenom na Mátkově jsem dělal třeba dneska pro E.ON, nebo jsme dělali nějaké výzkumy pro ODS, pro Lidovce, nebo co bylo za mě hodně zajímavé, tak jsme se koukali na focus groups, kdy se v podstatě pražský podnik integrované dopravy, tak dávali dohromady to, jak by měly vypadat ideálně tramvajové stanice, jak by mělo vypadat to značení, tak aby se to líbilo lidem a vyhovovalo to všem jejich potřebám. A co dělám v té práci vlastně já? Tak tady můžete vidět bíry, takhle já si tam občas sedím, to jsem zrovna opravoval nějaký R-script. Já tam chodím 2 dny v týdnu, ale všechno je to domluvitelné, u nás je to nejméně na dohodu, takže bez problému skloubíte se studiem, nemusel bych tam být celý 2 dny, mohl bych tam chodit třeba i na půl dny. A ze začátku, já jsem, jak jsem mi říkal, procházel tím terénním oddělením, tím pádem jsem volal katy. Opravdu jsem 2 dny seděl za počítačem a volal jsem cizím lidem na čísla, chtěl jsem plnit dotazníky. A co bylo docela zajímavé, co mě překvapilo, za ty 2 dny mě poslal do prdele jediný člověk. Potom jsme dělali, jsem pomáhal na koordinaci, třeba jestli znáte výzkum Eurobarometr, tak to jsme koordinovali tazatelskou síť, anebo jsem skriptoval dotazníky webové pro kavy. No a aktuálně já v té práci spolupracuju s IT, jak jsem již říkal, tak se učím právě programovat, což se používá u nás hlavně k tomu, aby se nějak vylepšily dotazníky, když je potřeba dělat ještě něco trošičku víc, co chce klient, než umíte náš základní builder. No a brzo se dostanu i do té analýzy dat, což tady budou představovat kolegové, a celé to moje kolečko výhledu jak měl zakončit právě v tom client service managementu. A jak jsem se k takovéhle práci vlastně dostal? No tak překvapivě jsem si ji prostě našel na internetu a přihlásil jsem se. Bylo to v podstatě úplně jednoduché, jenom jsem si projel v podstatě všechny výzkumné agentury, co nabízejí za místo, zaujalo mě tohle. V podstatě díky mému známému Viktorovi Jurdičovi, který u nás studoval, tímto ho zdravím. Poslal jsem CVčko, krátký motivační dopis a oni si mě pozvali na pohovor jednokolový, který se vedl takové neformální atmosféře, bylo to obecně příjemné. Potom jsem dostal na doma e-mailem zadan takový krátký statistický analytický úkol, který jsem zpracoval úplně bez problémů v SPSSku.
a tím jsem v podstatě skončil, byl jsem přijat. A aktuálně teda u nás žádné pozice pro stážisty nejsou, ale co jsem se dneska bavil s vedením, tak v roce 25 by se měly další otvírat a určitě ve výzkumných agenturách, které budou dneska prezentovat kolegové, takovéhle možnosti jsou taky. A ještě jedna za mě hodně důležitá věc, protože přece jenom jste na bakaláři a kromě toho SPSSka, kterým budete moct za chviličku flexit úplně všichni, protože předpokládám, že nejméně 95% z vás si tu státnici stejně udělá, pokud ji nemáte v zimním semestru ve druháku, tak je tam důležité ne ani to, co v tom CVčku máte, ale hlavně to, že se chcete učit. Já jsem tam celou dobu přišel s tím, a jsem tam taky dodnes, že mám opravdu ten zájem se ty věci naučit, a že přestože toho zatím moc neumím, tak se chci vzdělávat. A to je za mě ta důležitá věc, když to o tom CVčku moc nemáte, učit vlastně začátečních pozic, právě to tlačit přes tohle. No, kdybyste měli někdo nějaké další dotazy na mě, případně ze záznamu, tak mě můžete kontaktovat, buď to na tomto e-mailu nebo na Instagramu. A možná si říkáte, co to je za hezkou fotografii, tak to je prosím pěkně 200 kg brambor, které nám přivezla jiná výzkumná agentura Median zpřátelená a jakožto zaměstnanci jsme si je mohli mezi sebe rozdělit. Takový trošku netradiční benefit. Tak děkuji za pozornost a předávám slovo. Tak já děkuji. Moje jméno je Lukáš Pelc, já působím jako datový analytik ve výzkumné agentuře NMS a zároveň působím i jako cvikař. Někteří z nás, z vás jste se se mnou jistě už mohli setkat na cvikách ze statistiky. Já dělám ve výzkumné agentuře NMS. Dneska tady máme jenom přední české výzkumné agentury, takže také v přední české výzkumné agentuře. Máme široké působiště, působíme v Česku, na Slovensku, v Maďarsku a v Thajsku. Ptáte se, proč v Thajsku, to také do dneska nevím. A možná nějaké přednosti na začátek. K tomu, co je asi nejlepší na NMS, že máme super IT podporu. Takže když vám IT moc nejde, nerozumíte tomu, tak to vůbec nemusíte řešit. Všechno máte připravené od ITáků, zabalené a hezky, uživatelsky příjemné. Dobrý je také malý kolektiv, ve kterém ta práce je dost příjemná a souvisí s tím i to, že všechny projekty na ní děláte déle, nemáte tu práci tak do takové míry rozdělenou, abyste dělali jenom třeba nějaké nahazování prezentací, doopravdy ten projekt děláte déle. K tomu začátku, jak se na takovouhle pozici dostat. Jak už říkal kolega přede mnou, je několik způsobů, jak se na takovéhle místa dostat. První je nějaké volné místo, normálně na nabídku. Další je ta konkrétní stáž, jako má Lukáš tady. A nebo nějaká vlastní iniciativa, což ty firmy také docela vítají, když prostě máte zájem, tak napíšete e-mail a i takový lidi u nás působí, že na takovouhle nabídku se tam dostali. Ta stáž je u nás pořád otevřená, takže když si najdete naše stránky, tak se klidně můžete také přihlásit. Já konkrétně jsem to měl na volné místo na pozici datového analytika na částečný úvazek. Dostal jsem se tam také přes životopis a motivační dopis. U mě ty pohovory byly trošku delší, měl jsem tři pohovory za sebou. První s nějakou personalistkou, potom už s vedoucím toho konkrétního datového oddělení, kde dělám. A jak říkal Lukáš, je důležité ani nezdůrazňovat to, co umíte, ale spíš zdůraznit, co vás baví, nějaké vaše zájmy, nějaký váš zájem o to konkrétní místo, protože takovéhle lidi tam budou brát docela rádi. Já teda mám dohodnuto působení na 3 dny. Je to také flexibilní, ale u mě už je to trošku, už dělám na konkrétní pozici, takže působím na konkrétních projektech, takže ty konkrétní dny tam už musím být. A nějaká konkrétní náplň té vaší práce, je to celá vlastně datová analýza, takže já spolupracuji už na nějaké formulaci otázek do těch dotazníků na začátku, na nějaké té tvorby dotazníků, potom i dohlížíme nějakým způsobem na sběr dat, který probíhá a samozřejmě ty data i analyzujeme. V SPSS, v Excelu i v ERKu. Ale zdůraznil bych, že ani analytici jako takový od nás nemusí s tím SPSS úplně umět. Ty úkony, které se tam dělají, nejsou
takové míry náročné, aby to nezvládl ani člověk, který to SPSS třeba, než tam začal působit, neviděl. K tomu se dostanu ještě za chvilku. Dost se začíná i používat AI, takže to je taky dobrý skill, který se můžete naučit, protože tu práci to doopravdy ujednoduší a konec té práce je nějaká komunikace s client service, o nějakých výstupech, prezentace a tak dále. A nějaké zajímavé věci, jak už říkal kolega, tak ty výzkumy jsou většinou dost zajímavé. Máte nějakou část výzkumu, které jsou pro komerční firmy, které můžou být taky svým způsobem zajímavé, ale asi to, co nás zajímá nejvíce, jako nějaké lidi, kteří se zajímají o společnost, jsou nějaké třeba politické výzkumy, nebo na nějaká témata, která společnost řeší. My jsme například dělali výzkum na svazky stejnopohlavních párů. A nebo v současné době pracujeme také pro jednu politickou stranu, kde zkoumáme, jaké billboardy budou lidi lákat nejvíce. Takže tohle určitě je dost zajímavá práce, když uvidíte ten billboard, až budete projíždět někde MHDčkem. Vlastně jste tomu také přispěli, když jste dělali třeba ten dotazník. Dobré je i ten kolektiv mladých lidí. Jsme tam 4 studenti a pořád jsou ty dveře otevřené. A důležité je zdůraznit, že tam nepůsobí jenom sociologové a působí tam i jedna kolegyně z IKSŽ. A působí jako datová analytička, která dělá dodnes s SPSS, ale když do té firmy přicházela, tak ty schopnosti se SPSS neměla veškeré žádné, ale dostala se tam a v průběhu té práce se s tím dělat naučila. Takže to je hlavně pro vás, abyste se toho doopravdy nebáli. Nové lidi přivítáme vždycky, nové lidi se zapálením. A to bude ode mě všechno. Dobré je i nějaké spojení se školou, ale teďka už předám slovo. Jo, dobře. Já si možná občas budu trošku opakovat jako kolegové, ale možná v nějakých věcech řeknu něco jiného. Já jsem Lukáš Beneš a já pracuji na pozici Research Executive ve výzkumné agentuře Ipsos, což je, jak tady kolegové zmínili, také jedna z předních výzkumných agentur v České republice. A je, řekl bych, že nejenom v České republice, jak tam máte ten krásný obrázek Proud to be Ipsos, taková, bych řekl, až typicky korporátní jako identita taková, tak to hezky naznačuje tu jako velikost toho, jak obrovské ty výzkumné agentury jsou. Kdy třeba ten Ipsos se říká, že je třetí největší výzkumná agentura na světě, působící až v 90 zemích, podobně jako tady kolega zmínil. Ty pobočky jsou jak v Česku, tak i třeba v Zimbabwe jsem koukal, že máme pobočku. A dost se jako liší mezi těma jednotlivýma zeměma, bych řekl. Třeba pobočka v Rakousku nebo v tom Zimbabwe bude mít o dost méně zaměstnanců než ta naše česká, ale furt je tam ta struktura té globální jako firmy. Když bych to jako specifikoval, jak to vypadá třeba v Česku, tak máme zhruba 300 jako stálých zaměstnanců. Další nějaké čísla, to jsem si vypůjčil slajdy, můžete se na to podívat. Ale těch 300 zaměstnanců není až jako tolik. Kupodivu se to vyjde i na jednu jako fotku. Když byste měl jako dalekohled, tak tamhle na té šipce mě můžete i vidět. A obecně jako není to zas tak jako obrovská firma. Naschvál jsem se kouknul, kolik zaměstnanců má třeba Česká spořitelna, tak ta má jenom v Česku 10 000 zaměstnanců. Takže to tak jako dává do perspektivy to, že ty výzkumné firmy, bych řekl, nejsou zase tak jako obrovské, spíš jsou jako mezinárodní, že jsou ty zaměstnanci jako rozdělení do těch jako různých zemí. A co tak jako ty firmy dělají, už se to tady zmiňovalo, my třeba děláme jaký kvantitu, kvalitu, všechny druhy sběru napříč sektory
a napříč jako metodologiemi. U nás, já třeba konkrétně pracuji v oddělení zákaznické spokojenosti, CX, jak se tomu říká v korporátním světě. A tady ty různé metodologie a tématiky a sektory se jako u nás aspoň, pak se o tom můžeme pobavit, dělí na různé divize, se tomu tady tomu takhle říkají. A třeba v té zákaznické zkušenosti budete převážně dělat zákaznickou zkušenost a ty výzkumy budou dost podobné a z těch jako samých sektorů. Například já dělám jako bankovnictví nebo ten finanční sektor, takže jakýkoliv výzkum, co chtějí banky, tak ten pravděpodobně přistane v té naší divizi, v tom našem konkrétním týmu. A ta práce pak není až tak různorodá, jak tady říkali třeba kolegové. Občas tam samozřejmě jsou i další jako jiné výzkumy, zajímavější. Ale ta idea za tady s tím jako divizováním a rozdělováním si těch typů, těch výzkumů, je, abyste nebyli jenom výzkumná agentura, ale i konzultantská, se u nás říká, kdy fakt přinesete těm klientům z různých segmentů ty expertní znalosti, že už máte ty zkušenosti s tím, jak se dělají výzkumy pro banky, tak pro ostatní banky dáte jako, předáte to expertní vědění nějakým způsobem. A když bych vám jako zkusil vysvětlit tu pozici, ten research executive, je to podle mě ty pozice, jak jsou takhle nazvané, jsou běžné jako napříč těma korporátníma firmama. A na té nejvyšší pozici máte jako top managementu, co má celou tu divizi té zákaznické zkušenosti a pod sebou má několik těch týmů. Ten můj tým, ten vede account director a ten náš tým se zabývá tím bankovnictvím, jak jsem zmiňoval. A my jsme jako, říkají se tomu service liney, což je, že děláte komunikaci s tím klientem obzvláště. Pak máte ještě operations a ty zase realizují ty výzkumy. Ale to, co vlastně za co je celý ten náš tým zodpovědný, je ta komunikace s tím klientem a ten návrh toho výzkumu. Občas ten klient neví, co chce, nebo si není jako jistý, občas přesně ví, co chce a musíte mu jako nějakým způsobem, jakožto konzultantská firma, co nejvíc pomoct s vymyšlením toho výzkumu. Pak to musíte domluvit s tou operations částí interně, jak ten výzkum chce a jak ho provést. Potom dostanete ty výstupy toho výzkumu, to jde na tu statistiku nebo na ten sběr dat, co vám pak ve finále dají ty výsledky. Vy si to uděláte nějaký ty prezentace se většinou dělají, PowerPointové, a předáte jako ty znalosti podle toho, co chce ten klient. To vy jste u toho projektu vlastně od začátku až do konce. A pod každou tady s tou částí nebo toho výzkumu se skrývá jako desítky různých jako dílčích úkolů a ty jsou tam nějakým způsobem rozdělené. Je tam jako hodně silný důraz, bych řekl, na tu praxi, že to, že budete mít tady ze školy titul, neznamená, že můžete rovnou jako začít navrhovat ty výzkumy. Jak to jako v tom komerčním světě nefunguje. Prostě dokud nemáte ty roky praxe a jako tu expertizu v tom sektoru, tak nemůžete jako vymýšlet ty výzkumy a chodit na schůzky s tím klientem a řešit s ním pořádně ten výzkum. Spíš je to nějakým způsobem jako rozdělené mezi těch, tady jsem vypsal těch pět pozic, jak jdou jako za sebou. A máte tam většinou spousty tady z těch nižších research executives, co jsou ty nízký, co tam dělají jako tu repetičtější práci a ty vyšší pozice už jsou spíš jako manažerské a ty hodně jako kreativní a starající se o to, aby to všechno jako běželo, jak má ten projekt. Když bych vypsal, jako co se vlastně dělá na těch nejnižších pozicích, to je, může být, jako, že řešíte s tím klientem úplně nějaké minimální požadavky, těžko se s ním budete, když tam přijdete jako bakalář, řešit, kolik to bude stát a vymýšlet s ním, jako jak to zlevnit a jak ten projekt udělat. A spíš jako to domlouváte interně, tu realizaci, tvoříte ty dotazníky, že dáváte do těch jako systémů, případně jako podle požadavků toho klienta, testujete ty dotazníky a jak říkám, tvoříte ty prezentace, co pak si vezme ten manažer a ten už jenom jako odprezentuje. Reálně. A
to je něco, co bych chtěl jako vypíchnout, že tam jako doopravdy bez té praxe jako vždycky člověk bude začínat tady dole, protože bez té praxe nemůžete dělat ty věci, co dělají ty lidi výš, když bych to tak řekl. A jak už tady kolegové říkali, jak se k tomu dostali, tak já jsem napsal jednoduchý tutoriál z mojich jako zkušeností a je až jako komicky jednoduchý, že jsem šel jenom na nějaký web, napsal jsem tam, že bych chtěl pozici v průzkumu trhu na poloviční úvazek, poslal jsem tam životopis, já jsem dokonce ani nepsal žádný motivační dopis nebo tak a po jednom pohovoru jsem tam začal pracovat. No. Takže z mojí zkušenosti to není těžké se tam dostat a já bych řekl, že tady ty soukromé výzkumné agentury jsou rádi za to, že tam budou mít nějakou levnou pracovní sílu, když bych to řekl jako špatně. Jo. A zase naopak jste jako i perspektivní člověk, že už musím uspěchat, že vás jako si vycvičej, když bych to řekl blbě, a nějak vás jako, je tam ta touha vás jako rozvíjet, abyste se dostali dál a přijdeme jako super začít co nejdřív. Rychlej souhrn, je to doopravdy jako, bez té praxe to nejde, vždycky tam začnete úplně dole, nezáleží na tom, že máte titul, potřebujete tu praxi v tom komerčním sektoru, aspoň podle mě, nevím, jak to mají ostatní, a nebát se přihlásit, jak říkám, vezmu vás tam i bez toho. A poslední věc, myslím si, že je lepší jako začít už na tom bakaláři, už nejenom, že se toho spoustu naučíte, spoustu vám toho dá, že si to vyzkoušíte už jako při tom bakaláři, než že po 5 letech vystoupíte ze školy a začnete jako na té nejnižší pozici a zjistíte, že vám jako nesedí. Tím bych to asi tak ukončil. Moc děkuji. Tak jo, díky oběma Lukášům. Jenom abych konkludoval, tak ta výzkumka rozhodně nemusí být pro člověka konečnou, ale rozhodně podívat se na to, jak ten sběr dat probíhá, je opravdu zajímavá zkušenost. A jenom ještě jedna poznámka, než pokročíme dál. Pokud umíte v R-ku, tak nejméně z mojí, myslím, že ze zkušenosti pana kolegy Pelce je o vás mnohem větší zájem, než když umíte jenom z SPSS. Tak, a nyní už pokročíme, kde už... Jo, prostor pro diskuzi, jsem úplně zapomněl. Tak, někde nějaké otázky? A jak to jako... Kde tam jako využíváš to R-ko, nebo... Já, jak jsem v té client service části, tak my to třeba jako nepoužíváme vůbec. Všechno to jde jako do těch... Je to na díl, vysvětlím potom v hospodě. Ale nejenom při analýzách, s tom R-ku se dá dělat opravdu spousta věcí. Tak, někde jiné nějaké otázky? Ano? Tak já to řeknu takhle, na té statistické pozici se logicky z toho, že tam jako člověk nic moc jako pro tu firmu nedělá, bere míň, ale furt je to jako víc, než jsem měl v jakýmkoliv gastru. Ano, v těch pracích, co jsem dělal předtím, je to srovnatelné. A rozhodně víte co, jste tam nějakou chvilku, prostě jste tam díl, něco lepší už tam děláte, tak vždycky přidávají. Tak jo, nějaké další dotazy? Nikdo nic? Tak pokročíme k dalšímu bloku. Neziskový a státní sektor. Bohužel kolegové se nemohou dostavit, protože si alibisticky odjeli na Erasmus, ale byli tak hodní, že nám zde natočili krátká videa, která si teď pustíme. Takže ahoj. Já jsem taky přišla prezentovat, i když takhle online formou, tak vám zkusím bezkratce říct, kdo jsem a co dělám. Tak tohle jsem já a instituce, ve které pracuji. Jestli vám to nic neříká, tak možná tenhle obrázek už bude. A takže teda ve zkratce jsem Kačka Madějovcová, studuji druhý ročník sociologie se specializací na současné společnosti a pracuji v CAMPu, neboli v Centru městského plánování a architektury, což je organizace, která funguje pod institucí, která se jmenuje Institut plánování a rozvoje. A to je institut, který se stará o městský plánování Prahy, od těch obrovských částí, jako jsou rozvoje nových čtvrtí, celý dopravní systém, bydlení, infrastruktura, všechno, až po prostě malinký keříčky, lavičky, zastávky, vlastně celkově smapuje plánování Prahy a její rozvoj. Co tam dělám? Asistuju komunikaci s veřejností, což je taky taková krkolomná pozice, ale teda ve zkratce... jsem nějaký ten spojník, protože
Kemp je vlastně místo, kam člověk může přijít z obecní veřejnosti a ptát se na dotazy, jak to plánování funguje, nebo mít nějakou kritiku a stížnosti, a nebo prostě jenom potřebovat poradit s nějakýma osobníma problémama, třeba s městským plánem, nebo na koho se má obrátit, koho má hledat, co má dělat. A my jsme ty prostředníci, který teda dělají ten most mezi tou institucí, tím obrovským celkem, kde pracuje na 300 lidí, a tím jedincem, který přijde a potřebuje z něčím pomoc poradit, napojit. Takže my tam, nebo jakože my, já a moji kolegové tam jsme, aby jsme vlastně tohleto spojení vytvářeli. Jak už jsem řekla, ta struktura té organizace je jinak obrovská, takže právě proto je to propojení potřeba, protože jak jsem tady zakroužkovala, tu kancelář Kemp je jenom jako jedno z mnoha sekcí, který ten celý institut má, protože panuje prostě ohromný území. A takže jakoby je to institut, na kterém pracuje přes 300 lidí. Co to teda v běžné praxi pro mě znamená? Většinu času prostě jsem tam ten člověk, za kterým lidi můžou přijít, můžou se ptát, můžou potřebovat s něčím poradit, já je nějak napojím na někoho dalšího, nebo jim vysvětlím situaci, snažím se vlastně zjednodušeně vykládat ty složitý vlastně struktury a právní zákoníky toho plánování, aby to bylo prostě pro ty lidi pochopitelný a aby to mohli srozumět, ale zároveň právě dávat tu zpětnou vazbu na to, co si ty lidi myslí, jak to chápou, nechápou, zpátky té instituci, která s tím potom může líp pracovat, nebo může prostě ten prostor kolem měnit na základě toho, jak se v něm ty lidi cítí, nebo jak ho vnímají. K čemu to je? Takže pro moji osobní zkušenost teda je tam hodně v fozovkách nějakého tréninku na nějaký kvalitativní výzkum, protože se prostě teda na denní bázi setkávám s těma lidma, s kterými dávají nějakou zpětnou vazbu a kritiku, ale zároveň já jsem tam, abych se jich vlastně ptala na otázky, abych zjišťovala, jak oni vlastně k té instituci přistupují, abych je snažila nějak zlepšovat povědomí o té instituci mezi veřejností. A ale zároveň i reflektovala teda, co si pak ta veřejnost myslí a s čím má problémy a na čem by bylo ještě potřeba vlastně zapracovat primárně i z té jako komunikační stránky celého toho prostoru. Krom toho, že se teda naučím nějak jakoby komunikovat s lidma a dávat zpětnou vazbu na nějaký vlastně komentáře, tak nám přichází ten hřejivý pocit změny společnosti, jak jsem to nazvala, nebo teda, že to, že vlastně pomáhám lidem hodně zjednodušeně, prostě ať už každý, kdokoliv přijde a má nějakou vlastně otázku, na kterou nemá odpověď, snažím se prostě prostředkovávat ať už jakoby nějaký ty strukturální oporu těch lidí, kteří se třeba nevědí rady, jak některé věci vykomunikovat, jak podat změnu městského plánu, územního plánu, nebo prostě cokoliv vlastně se jich jako osobně týká a souvisí s nějakou jako třeba složitější administrativou, tak já je vlastně můžu přesměrovat a pomoct jim a až už po prostě malý dotazy toho, co se kde bude stavět, jak to má vypadat, pomůžu, informuju lidi, je to příjemný, je to hezký, ale zároveň je to teda součástí velké instituce, která celkově teda jakoby vytváří veřejný prostor a vytváří infrastrukturu, která snad je funkční a měla by být co nejvíc, takže nějaký to ten jako v fuzovkách vůle ve větší dobro nebo pocit konání něčeho, co má smysl. A potom pro mě teda osobně to bylo primárně nějaké otevření dalších možností v sociologii, jelikož jsem hodně nastupovala na sociologii s tím, že teda i když budu dělat dobré věci, tak půjdu prostě do nějaké výzkumní agentury nebo že půjdu pracovat do nějakých marketingu, nějakých společností a budu prostě vytvářet reklamu. A tohle mě vlastně otevřelo nějaký jako novou perspektivu, že se dají teda dělat i jako trošku jiný věci, trošku víc šílený a dejme tomu jako netradičně sociologický věci, které zároveň teda jakoby jsou, dejme tomu třeba čím dál víc populární, jako to co vlastně my se tady, co se my tady my snažíme na tom IPRu nebo v rámci i toho kempu, tak je participativní městský plánování a teda jakoby zapojování lidí, konkrétních občanů do procesu institucí čím dál tím víc, protože prostě jenom oni jsou ty lidi, kteří v tom městě budou žít. Takže teda nějaký toto propojení s architekturou a s nějakým jiným oborem, který mě vlastně hrozně baví a zajímá a vlastně nikdy bych si nemyslela, že něco takového můžu dělat.
A vlastně teď, když jsem tady začala pracovat, tak se mi kolem toho hodně začalo točit život a vlastně už jakoby se z toho stalo trošku i nějaká jako moje další dráha, že teda chci dělat městský plánování a chci pracovat s těma architektama, geografama a vlastně takže nějaký jako celkově nový směr sociologie, který jsem nevěděla, že existuje. Jak jsem se tam dostala? Upřímně, úplně náhodou. To inzerát pozice, kterou právě otevírali nebo nabírali noví lidi na Instagramu a poslala mi ho kamarádka. Takže co z toho vyplývá? Určitě jsou spousta míst a pozic, na který se dostanete tím, že se budete nějak jako víc, nevím, zajímat, snažit angažovat, ale prostě jsou i místa a pozice, kam se člověk dostane jen tak náhodou a není na to úplně jednoznačný recept, jak se k ním dostat. Pro mě asi důležitý to teda trošku, dejme tomu, i reflektovat, že prostě jsem měla dobrou náhodu a v kontaktu s tím, že teda prostě, dejme tomu, i sociologi, kdybychom to měli nazírat, tak mám poměrně vysoký sociální a kulturní kapitál v tomto hledu. Prostě a spousta těch prací kvalifikovanějších při sociologii právě vzniká přes nějaký známý nebo přes nějaký doporučení nebo tak. Pro mě to teda byla jen kamarádka, která mi to na tom Instagramu našla, ale že by mě to mohlo zajímat, protože věděla, že jako architektura a sociologie jsou teda dva obory, které mě zajímají, že by mohly tak být dohromady. Ale prostě někdy se to stane úplně náhodou a člověk to zas tolik neovlivní. Takže co je nějaký závěr z toho? No, ten Instagram. Ne, bohužel prostě i spousta těch nabídek, který, a obecně věcí, které dělám, tak se často dějou přes nějaký sociální sítě a Instagramy, takže vlastně bohužel mám pocit, že to je takový jako za mě nejpoužívanější recept, jak se dostat k nějakým příležitostem v oboru, často prostě sledovat nějaký stránky a mít štěstí. Jo, ale jinak samozřejmě k nám na instituce dá dostat i tak, kdybyste měli někdo zájem tam pracovat, často jsou hodně ochotní a rádi vycházejí vstříc i s různýma stážema a prostě dalším jako přesahem mají rádi ty lidi, kteří nejsou všichni jenom architekti, ale vlastně jakoby podporují tuto tu na jakoby cross-oborální zapojenost. Takže kdybyste někdo chtěl pracovat na institutu plánování a rozvoje, tak si myslím, že tam to je jedna zrovna z těch institucí, kde asi jako, dejme tomu, může stačit napsat e-mail. Jo, to je za mě všechno. Doufám, že to nějak dávalo smysl. Kdyby cokoliv, tak mi pište někam na Facebook, na Instagram. Tak ráda poradím, pomůžu s čímkoliv. A děkuji vám za pozornost a přijďte někdy do kempu, většinou mě tam i najdete, když nejsem na Erasmu zrovna. Čako, já se jmenuji Josef Procházka, možná mě znáte, možná ne, to je docela jedno. A dneska vám tady budu povídat o svojí práci v Automatu, což je nezisková organizace zabývající se udržitelnou dopravou a individuální mobilitou, což jsou fancy slova, ale je to docela jednoduchý. Jo, a ještě na začátek se chci hrozně omluvit za ty opravdu příšerný audiovizuální podmínky. Já jsem na Erasmu v Barceloně, proto nemáchám rukama přímo před váma, ale takhle jenom do displeje. Každopádně Automat, jdem se na to podívat. Možná jste o nás už slyšeli, možná ne. Automat je neziskovka, která se, jak už jsem říkal, zabývá udržitelnou dopravou. V praxi to funguje tak, že se snažíme apelovat na exekutivní orgány, ať už městský nebo státní, který konkrétní jako dopravní situace místa a nařízení řeší a vysvětlovat jim, jak se to jako podle vědeckých urbanistických výzkumů má dělat tak, aby to bylo udržitelnější a žitelnější pro lidi. Největším současným tématem je pražská magistrála a je prostě jako nechutná podoba. A co v tom konkrétně dělám já? Moje pozice spočívá v telefundraisingu, což zní otravně a pro kohokoliv jiného by to bylo otravný, kdybych to dělal třeba pro Vodafone nebo tak, ale telefundraising prostě je, že volám lidem
a bavím se s nima o tom, co automat dělá, a vlastně mým jako ultimátním cílem je udělat z nich trvalý podporovatele finančních věcí, aby nám pravidelně posílali peníze. Jak moc je to morální a není to už jako na vás, ale jde o to, že to je práce prostě se sociologickým přesahem, protože součástí té práce je pracování s interní databází kontaktů, ke kterým mám přístup jako díky jako pracovník tý. Ty věci vytváříme společně s našimi dalšíma dvěma členama týmu scénáře hovorů, podle kterých se potom ty koly dělají. Je to v podstatě jako polostrukturované kvalitativní dotazování, akorát teda s jiným cílem, nezískání dat, ale peněz. A zároveň v rámci tohohle krásného telefonování vyděláte i brutální osvětu ohledně teda té otázky udržitelné dopravy, protože spousta lidí tomu nerozumí, mají takový ty jako jednoduchý miskoncepce, jako cyklisti nejsou lidi a stejně se nic změnit nedá a opravdu takhle na té jako osobní úrovni můžete dosáhnout nějakých jednoduchých posunů. Prostě člověk od člověka, že jo, práce od spoda, to je smysl toho nezisku a to je moje práce pro automat. A to nejdůležitější v rámci téhle prezentace, a sice jak jsem se já sakra k takovýhle pracovní pozici dostal, byl jsem na ní upozorněný, respektive upozorněný na existenci inzerátů na jejich webu, protože jsem s Ústím nad Labem a po něčem jako aktivní propagace cyklistiky jsem do svého přesunu do Prahy nikdy neslyšel. A pak jsem jim prostě poslal CVčko a motivační dopis. Oni se mi ozvali s tím, že by chtěli se mnou absolvovat nějaký online pohovor, a pak už jsem prostě byl přijatý. Tady k tomu mám poznámku CVčko v Canvě, geniální nápad. Vlastně nemusí být nějak brutálně dlouhý a nudný ve Wordu, protože tak to dělají všichni, ale když si s tím trochu pohrajete a dáte tam opravdu jenom ty jako hezčí věci, já nevím, že to jsou v téhle fázi úspěchy v soutěžích nebo nějaké vaše zábavné volnočasové věci, nebo právě to, že studujete sociologii. Protože sociologie a tomu se právě dostáváme, jak to jako tu moji zkušenost zobecnit, přináší hrozně hezký skillset, o kterém je v podstatě jenom potřeba umět správně mluvit, protože je dobrý a důležitý. A sice znalost problematiky současných společenských velkých témat, protože o tom se prostě v půlce předmětu učíme na socpolu hodně, v těch ostatních dvou oborech taky. Antropologové mají zase úplně skvělou výhodu v té jako lepší komunikaci s lidmi přes kvalitativní výzkum, všeobecní sociologové zase větší přesah do jiných jako političtějších témat. To, že umíme trochu pracovat s nějakým statistickým softwarem a vůbec se v těch jako datech hrabat a třeba jenom jako, že člověk ví, co je normální rozdělení a jak vypadá Gaussova křivka a že to jako něco znamená, to je na pracovním trhu kor v těchto jako relativně hůř placených, ale stále jako líp než normální brigáda za barem, je to práce v oboru, jsou to zkušenosti. To, že tohle umíte, je prostě obrovská výhoda oproti ostatním lidem, kteří by se na nějakou podobnou pozici mohli hlásit. A přesně komunikace s lidmi pro problem solving, prostě tyhle jako měkký skilly jsou hrozně dobrý, docela ceněný, ale je prostě potřeba je umět nějakým způsobem prodat. To znamená, máme jako sociologové taky krásnou facebookovou skupinu Práce při studiu, nebo jak se to jmenuje, to vám určitě dopoví někdo jiný v rámci tohohle celého eventu. A jo, kontrolovat webovky míst, na kterých byste pracovat chtěli, to je prostě vždycky dobrý nápad, takový jako wishful thinking, ale občas se to povede. A právě vaši i dobrý potenciální zaměstnavatelé jsou prostě různý neziskové organizace, který opravdu mají, jak jsou neziskový, i na ten personál prostě docela dost peněz, nebo se o to starají víc než často nějaký korporát. A při ministerstvech jsou taky spousta jako administrativních funkcí, které prostě s datama nějak pracují. Přesně, jak jsem říkal, statistika, jakákoliv pozice, která jakkoliv souvisí s personálem a personálním oddělením, má CRM, software, Customer Resources Management, a potřebuje tudíž základy Excelu a prostě nějakou práci s datama. A to vy umíte. Jo, to je Josef Procházka, to je automat. Já moc děkuju, že jste to absolvovali, i když tam fyzicky nejsem. Přeju vám, ať si užijete zbytek přednášek a mějte se pěkně. Čeku. A posledním blokem, který se tu dneska představíme, je věda. Tak, ahoj. Já jsem Ráďa a jsem studentkou druhého ročníku na socpolu a mám takhle dvě stáže, o kterých bych vám dneska ráda pověděla.
Takže nejdřív bych se zabývala teda sociologickým ústavem Akademie věd. Já sama pracuji pod doktorkou Danou Hamplovou a nachází se to teda na Praze 1 v ulici Jilska. Mým úkolem je rešerše literatury, kdy já jsem měla teda s paní profesorkou Hamplovou schůzku a ona mi vysvětlila vlastně, že já se budu zabývat kvantitativní metodologií, kdy probíhá výzkum na měření nerovností mezi vlastně v odměňování mužů a žen. A tahle jakoby metodologie, jich je hodně. A mě dala právě za úkol jednu z těch metodologií hledat, vyhledávat v literatuře a tím se vlastně já zabývám. Já jsem se na tuhle pozici dostala čistě náhodou. Bylo to tak, že jsem byla ve škole a na cviku z SPSS paní profesorka Natália Simonová říkala, nebo zmínila spíš, že by hledala nějakého brigádníka. Takže já jsem hned běžela, protože jsem ještě v té době pracovala sama v gastru a už jsem byla hodně nespokojená. Tak jsem za ní běžela, pohodně jsme se nějak dohodli spolu a prvně to nejdřív mělo být vlastně jenom přepis kvalitativních rozhovorů, což ale jí přišlo jako škoda pro mě. Tak jsme čekali, já už jsem si teda myslela, že se spíš jako neozve, protože už to byly 2-3 měsíce, když se neozývala, tak jsem si říkala, tak asi nic. Ale pak se nakonec ozvala a vlastně mi nabídla tuhle tu pozici. Jestli chcete vědět platové hodnocení, tak pro studenty na stáži je to 200 Kč na hodinu. Jaký plusy já na téhle pozici vidím? Za prvé je to úplně flexibilní doba. Je to vlastně home office, já vůbec jako do kanceláře nechodím, takže já si můžu pracovat doma, můžu si pracovat na dovolený, v letadle, úplně kdekoliv. Je to naprosto na mě. Je tam na mě i, jak dlouho budu pracovat daný den, samozřejmě jsou tam i nějaké jako omezení, že jako nemůžete pracovat třeba po 10. večer nebo na svátky. Takže já teda nemám stanovený, kolik mám odpracovat hodin, je to čistě na mě. Mám v téhle problematice ohledně nerovností mezi mužema a ženama docela velký rozhled. To vám řeknu i vlastně v návaznosti na tu moji další stáž. Každopádně určitě ta rešerše literatury hodně pomáhá prohloubit nějaké vědění o té dané problematice. A ještě musím vyzvinout přátelský prostředí, protože paní doktorka Simonová je výborná a paní profesorka Hamplová je taky zlatíčko. Tak a moje další stáž je teda na Radě vlády pro rovnost žen a mužů. Prvně bych chtěla zmínit hned na začátku, upozorňuji, je to neplacená stáž. Já za to nedostávám zaplaceno. A zase sídlí teda na Praze 1, tentokrát v Rytířský. A jedná se teda o administrativní práci. Proč já to tady zmiňuji, když je to neplacený? Je to čistě z důvodu toho, že si myslím, že je určitě dobrý investovat svůj čas do nějaký do svého budoucí kariéry. Myslím si, že tohleto sice není placený, ale minimálně v CVčku to vypadá dobře a mám z toho asi i dobrý pocit. Navíc se jedná asi o nějakých 50 hodin, takže to není nic jako převratného. Plusy. Co já vidím jako extrémní plusy na téhle práci jako v nějakém porovnání s prací v gastru, tak je, že tady jsou na sebe všichni hrozně milí. Všichni se chtějí pomáhat, protože my prostě jako taháme za jeden tým. Všichni chtějí to samý. Chceme se cítit v té práci příjemně, takže častokrát si tam nosíme nějaký ňamky. A jako dáváme si spolu obědy, kavča. Vždycky je to hrozně jako příjemný tam bejt, takže mi ani nevadí tam bejt nějakých těch. Já tam chodím asi na 6 hodin, takže v pohodě. Ale je to určitě příjemnější, když je tam nějaký jako prostředí dobrý. Zase, je to, jak je to neplacený, tak vlastně nikdo vás nenutí tam bejt nějak, jak se vám to nehodí. Všichni naprosto chápou, že za prvé je to neplacený a za druhé jste student. Takže kdy tam přijdete, kdy odejdete, je v podstatě úplně každému jedno.
A většinou jsem říkala, jedná se o administrativní práci. A já mám většinou třeba za úkol, jsem vyplňovala nějaké tabulky, nebo jsem teď měla delší úkol, který se vlastně zabýval tím, že jsem měla jak si shrnout takovou strategii, kterou tenhle odbor vytvářel, tak jsem to měla shrnout za celý rok a to mě zabralo třeba 10 hodin, takže už jako pětina je pryč. A ještě poslední věc, což mi přijde jako asi nejdůležitější plus tohodle, tak je, že mám možnost navštívit právě hrozně moc míst, kam se normálně člověk nepodívá. Jsou to různé konference, jsou to různá školení. Já jsem třeba teď nedávno byla na školení na Strakovce, kde jsem pomáhala. A je to určitě fajn to vidět a je to docela i zážitek. A jak jsem se já na tuto pozici dostala, tak já už to vezmu jenom úplně ve zkratce. Dostala jsem se na to tím, že mi o tom řekla kamarádka, ona pracovala na jiném odboru, ale oni tam mají hodně odborů, takže já jsem se jenom koukla, co zajímá nejvíc mě. Mě zajímal nejvíc tenhle odbor, nerovnosti žena mužů. A vlastně jsem jenom tam napsala, poslala životopis, CVčko a to bylo všechno. Určitě bych si našla, jak správně psát nějaký motivační dopis. Je to podle mě docela důležitá část a vypadá to docela blbě, když do toho motiváku píšete něco, co tam nemá být. Tak jo, a já vám děkuju za pozornost a tady máte kontaktní údaje na mě, kdybyste třeba ještě měli nějaké otázky nebo tak. A já teda předám slovo. Ahoj, já jsem Ludmila Rašková a jsem ombuds osobou Institutu sociologických studií, ale zároveň taky pracuji ve výzkumu. Tak co vlastně dělám? Já jsem junior socioložka v Progresivním analytickém centru a nyní se věnuju kvalitativnímu výzkumu. Já jsem zodpovědná za celou architekturu metodologie, za tvorbu výzkumného aparátu, i výzkum v terénu a následnou analýzu. Píšu policy briefs, což nejsou výzkumné zprávy, ale je to kratší a srozumitelnější formát většinou pro další aplikaci třeba v politickém poli. Takhle to vypadá. Tohle je vlastně výzkum na to, jak lidé z Ústeckého kraje vnímají Green Deal a čeho se na něm hodně bojí. Tak co mi osobně přijde důležité a jak jsem vlastně získala tuhle příležitost? Tady to nefunguje jako ve velkých firmách a funguje to trošku jinak. Hodně důležitý je síťovat se, zajímat se a dávat najevo, že vás sociologie baví. Já vlastně se znám se spoustou lidí právě s podobnými zájmy a tuhle tu pozici jsem získala tak, že mě doporučil můj kamarád, který pracuje právě pod mým šéfem, což je Tomáš Petříček, bývalý minister zahraničí, na vlastně tu pozici junior socioložky. Potom jsem šla klasicky na pohovor, kde jsem ale byla jakoby jediný kandidát, ale to neznamená, že by mě automaticky vzali. Tam jsem jakoby splnila ty kritéria, které chtěli a potom mě vzali. Důležité je tady zmínit, že když jsem byla na tom pohovoru, tak já už jsem vlastně tam přicházela s tím, nebo oni už měli nějaké požadavky a já jsem v ten moment si nebyla 100% jistá, že to jsou věci, které chápu, které umím. Takže se nebojte kejvnout na věci, o kterých si 100% nejste jistý, že umíte, ale zároveň to ani neznamená, že nemůžete po těch lidech chtít, aby vás opravovali. Takže můj vlastně mindset byl, OK, kejvnu na to, řeknu, nemám moc zkušeností, ale budu se snažit, co nejlíp umím. A potom jsem si za 14 dní načetla strašně moc knížek, protože jo, jasně, máte nějaký obecný kurzy, ale já jsem teďka dělala právě case study a to jsem v životě předtím nedělala. Takže jsem si hodně načetla. Tu metodologii mi byla schválena právě dalšími sociology právě v PECu a potom už to bylo. Proč mě to baví? Já můžu pracovat jak o samotě, teďka děláme v týmu a můžu pracovat odkudkoliv, ale mám možnost i kanceláře. A vlastně dělám i rozhovory s lidma, i ten design.
a dělám zároveň zajímavý současný témata. Teďka jsem právě dělala ten Ústecký kraj, teďka děláme závislost mladistvých na různých drogách a to se bude poté prezentovat v Bruselu. A taky mám takový, jako jak tady byl prezentovaný standardní finanční ohodnocení, což je fajn. A pokud byste měli nějaké otázky a nejdete na pivo, tak mě můžete kontaktovat. To je všechno. Děkuju. Jo, ahoj, tak já to tady zakončím. Já jsem Veronika, řeknu vám něco o práci v COŽP, neboli Centrum pro otázky životního prostředí UK. Takže co to vůbec je? Je to ústav, který je součástí Karlovky. Zaměřuje se především na nějakou jako společenskovědní perspektivu na životní prostředí. Je tam oddělení třeba ekonomický, sociologický a mimo to taky oddělení pro výzkum environmentálního chování, kam spadám i já. A byl založený v 90. panem profesorem Moldanem, možná vám to něco řekne. Jak jsem se k tomu dostala? No, já jsem docela jako chtěla nějakou práci v oboru, nicméně jsem proto asi zase tak moc jako nedělala, nebo myslím, že jsem napsala na nějaký inzerát někde na Facebooku, ale to mi nevyšlo, takže jsem to tak jako nechala být. Ale viděla jsem, že mě zajímají nějaký enviro témata, takže když jsem si ve druháku brala předměty, tak jsem vyloženě hledala v SISu nějaký klíčový slova jako sustainable environment a tady ty věci. A úplně jako z hlubin SISu jsem vyhrabala sustainable societies. Bylo to i jako, nebylo to ani v tom seznamu povinně volitelných předmětů, vyloženě jsem to jako musela vyhledat. A to byl teda předmět, který vyučoval, pořád vyučuje, doktor Jan Urban. A s tím, že jsem tam byla skoro asi jediný Čech, protože tam byl samý Erasmáci a on se mě pak ptal, jestli bych nechtěla, aby mi vedl bakalářku, že má i nějaký jakoby, téma, který by mě mohlo teda jakoby, zajímat, tak jsem si říkala ano, byla jsem s ním v kontaktu, když jsem pak byla ještě na Erasmu. No a po nějaký době se mě zeptali, jestli bych nechtěla pracovat právě v centru, že bych potřebovala nějaký asistenty, takže jsme se tam také dostali my s Lukášem, takže jsem říkala ano, prosím. Byla jsem toto mega ráda, že teda konečně mám něco, co se týká mého oboru a budu se to moc vyzkoušet, takže jsem to vzala. Co z toho plyne pro vás za ponaučení? Berte si předměty, které vás fakt jako zajímají, klidně hledejte podle klíčových slov, asi klidně i z jiných fakult a ptejte se vyučujících, protože ne všichni jsou jakoby iniciativní, tak jako byl pan doktor Urban, který hodně rád zapojuje studenty, takže se jich sám ptá, ale věřím, že i ostatní učitelé a vlastně Ráďa tady to taky říkala, jakoby ocenějí vaší nějakou iniciativu, rádi spolupracují se studentama, takže se určitě nebojte zeptat přímo jich, i když to sami nenavrhujou, nemáte asi co ztratit. Koukala jsem, co tam je teďka za nějaký nabídky na těch stránkách a je tam nabídka neplacený stáže, jinak nevím o ničem jiném. Tak, co je teda mojí náplní práce? Tak je nutný říct, že to teda je taky spíš nárazový, co prostě je potřeba, co zrovna pan doktor Urban potřebuje, takže nemám žádný pevný počet hodin, což jakoby na jednu stranu znamená jako nějakou jakoby flexibilitu, na druhou stranu nemám ani jako jistý nějaký jakoby příjem, takže jakoby to je asi nevýhoda, ale s tím, že k tomu pracuji ve Stenmarku, takže mi to tak nevadí. Pracuji převážně z domova, ale můžu pracovat i z centra, ale mám to daleko, takže ocením pracovat klidně z kavárny nebo z domova. A teda, co je náplní, tak je to nějaká pomocná vědecká práce, spolupráce na výzkumu, takže nějaké jako rešerše nebo úpravy textů. Momentálně začal projekt Gacher Identita, kde se vlastně zkoumá environmentální identita. Jo, taky tady vám zaflexím, že jsem se procpala do sociologického časopisu, kde jsem teda pomáhala tady s tím článkem na téma otevřený vědy. Kdybyste mě chtěli citovat, určitě můžete. A co je teda na tom celkově fajn, tak je to nějaká zkušenost z oboru do CVčka, vypadá to dobře. Nahlédnete do vědecké práce, což je jako jeden ten směr sociologie, který můžete jít. Naučíte se nějakou jako práci v týmu s tím, že teda v tom týmu můžou být i cizinci, takže i jako si můžete třeba zlepšit angličtinu, mimo to samozřejmě čtete články, které jsou v angličtině, takže i to je nějaký jako bonus a samozřejmě to vám přinese i znalosti z těch různých témat a kontakty. No. A když jsou u těch kontaktů, tak tady to je kontakt na mě. A to je asi všechno. Děkuji. Tak jo, ještě
Ještě než pokročíme k diskuzi, tak bych chtěl poděkovat vám všem, že jste dneska přišli, že si to tady nepovídáme sami pro sebe a hlavně bych chtěl poděkovat všem řečníkům, kteří zde dneska mluvili, že si udělali dneska na vás čas. Díky. Tak, dotazy. Nebo ještě někdo chce něco dodat z řečníků, kdo něco neřekl? Já bych ještě chtěla říct, že je důležitý se nebát, napsat kam chcete. Reálně některé firmy ani nevypisují, že třeba nabízejí stáže nebo brigády, takže vždycky napsat maila a aspoň se nějak zeptat, protože říkám, všude to nemají napsaný. Jo, ono to ještě takhle může vypadat asi jakoby hrozně dobře, že jako máme nějaký pozice, ale my ukazujeme tam, kam jsme se dostali a ne kam jsme se nedostali, takže jakoby, možná to můžeme probrat v hospodě, ale jako na to pamatujte, no. Takže zkoušejte a něco z toho vyjde určitě. Jo, to bych právě taky ráda dodala, že já jsem se chtěla hlásit na nějakou stáž nebo něco a 3 měsíce, možná 4 mě nikam nevzali, takže vůbec se toho nebojte, prostě něco přijde právě buď přes námi, nebo když rozešlete dost těch e-mailů a tak, takže tak. Já se taky přidám, mě toho naslibovali, kde budu pracovat, a nakonec dělám jenom v COŽP a ve STEMmarku. Takže opravdu my jsme tady ukazovali to, čeho jsme nějakým způsobem dosáhli, ale jako zatím velká řada neúspěchů, nějakých snů a takhle, který zatím nevyšly. Tak jo, třeba nějaký jiný dotazy, nebo ještě někdo z těch, co tu mluvili, chce něco dodat? Jako to hospoda je od 8, myslím, takže ještě máme chvilku času. Tak to vezmeme postupně. V Centru pro otázky životního prostředí já dělám od minulého června a do STEMmarku jsem nastupoval někdy přelom listopad, prosinec, takže chvilku. Jo, to bych možná dodal k těm agenturám, tady můžeme hezky odstupňováno, že Lukáš tam z nás dělá opravdu nejdýl, takže dostává nejvíc peněz, že jako ty kariérní postupy mě už taky přidávali, já mám tam půl roku a už jsem taky jednou dostával přidáno. Takže to není, že člověk tam přijde za ty peníze, dělá celou dobu a on navyšují to a nejmí na té stáži mi řekli, že mi dají ještě víc, až tam budu jako reálně něco dělat. Já tam pracuji od září. Tak já na akademii pracuji, myslím, že od února a na úřadu vlády asi od dubna. Takže chviličku. Jo, já v tom centru od července vlastně, takže skoro rok. No. Jo, ve STEMmarku od března, dubna, něco takového. Jo, jak tady už Lukáš zmiňoval, já už tam budu skoro 2 roky vlastně v podstatě. No a já taky chvilku, já tam dělám někdy od února. Tak jo, někdo něco dalšího? Nikdo nic, tak já bych možná odpověděl to Erko. Ne, tak to Erko samozřejmě, já vždycky říkám, že Erko je obecně jako programovací jazyk pro chudý, že to jako... jako je to tak, že Erko je primárně programovací jazyk pro to, aby se tam dělali statistiky, ale to neznamená, že když ten člověk umí dělat ty statistiky, je v tom nejde dělat něco jiného. My v tom třeba děláme nějaký interní nástroje, třeba teďka jsem opravoval jeden skript, který dopočítával prostě výplaty pro tazatele právě z Kapy. Takže v tom jde dělat opravdu spousta věcí. V podstatě to, co uděláš v Pythonu, tak jako většinu toho, když to není webový rozhraní, že jo, přes Django, tak to uděláš i v Rku. A na to Rku je tam ten package hejny. Tak jo, někdo ještě něco? Tak ještě jednou moc krát děkujeme za to, že jste přišli a od 8 se uvidíme v hospodě. Díky.